Dneska v úvodní části budeme dělat hry a improvizace zaměřené na vzájemné poznávání a u těch improvizací na to, abychom si trošku natrénovali postupy, které budeme využívat v druhé polovičce dnešního programu. Aby jsme se s tou skupinou mohli jako zžít, tak tam máme takové jako interaktivní hry, takže my se snažíme jakoby v tom úvodu nejenom je uvolnit, ale zároveň dostat se tak nenápadně k tomu tématu, což je vždycky dobré, když oni třeba netuší, že vlastně tady tyhle ty aktivity tam směřují k tomu, o čem se bude hrát. Jo, oni se jako baví o tom, a kdo je jejich kamarád, nebo jako v nějaké hře. A ono to tak celou dobu směřuje k tomu, co se bude dít poté. Takže napřed uvolnit, takzvaně v uvozovkách se osahat, jo? Tak jako, že nebudu mít strach prostě, ale opravdu i fyzicky se někoho dotknout, protože já potom budu hrát a budu hrát tady s tím, kdo je teď v tu chvíli lektor, ale zároveň budu před tou třídou, takže já se nesmím stydět, musím se tak uvolnit, abych tohleto zvládl. Takže tohle je ten první stupeň. Dotkni se toho, o kom platí, že má rád dějepis. Dotkni se toho, o kom platí, že by ses mu svěřil. Pokud tady není, zkuste si najít někoho, komu by se aspoň s něčím svěřil. Byl nedávno zamilovaný. Určitě i vy, co jste nebyli dotknuti, byste našli nějakou charakteristiku, která o vás platí a o které víte, že by se vás určitě šli dotknout. Mám na mysli nějakou tu v pozitivním slova smyslu. Na jeden papír napíšete průšvih. Ostatní papíry zůstanou čisté, všech 5 papírů smuchláte do kuličky, všech 5 kuliček položíte tady. Přátelé, tyhle papírky budou představovat jakýsi poklad. Poklad, ze kterého vy se budete snažit získat co nejvíc. Samozřejmě, že se budete snažit získat co nejvíc prázdných papírků, které symbolizují štěstí. Ale to člověk kolikrát v životě neví, když o něco usiluje. Jestli jenom vždycky vyhraje a získá jenom všechno dobré, anebo zkrátka se během toho nalepí na něho nějaké průšvihy, to už je zkrátka riziko podnikání a riziko snažení, že? Skameníme. Ale tebe se dotkla. Tak skameníme. Takže teď si všichni spočítají několik věcí. Za prvé, kolik mají celkově papírku. Za druhé, kolik je z toho štěstí a kolik je průšvihu. Za třetí, přečtou nám průšvihy. Za čtvrté, vzpomenou si, kolik lidí zachránili a kolik lidí zachránilo je. Já mám jedno štěstí a teda jeden průser. Budeme říkat průšvih. Tak průšvih. A přečtem si ho. S kamarádkou na WC jsme si psali na papírek z prosté věci o učitelce. Zjistilo se to. Nenaučil jsem se. Tak to známe dobře. To je průser. No samozřejmě, někdy je to malý průšvih, někdy je to 1,5, ale někdy je to už v řadě 3. špatná známka a pak už by to mohlo být průšvih, že? Rozbil jsem paní učitelce Hýžové rádio. A má 5 papírků s jeden průšvih, udělala jsem monokl ségře. Takže já mám 5 papírků a 4 jsou z toho štěstí a 1 smůla. A ta smůla je... Na tebe? Měl jsem poluci. Papírky 2 štěstí. Že někdy ty druzí potřebují dostat štěstí od nás. Že tak říkajíc potřebují zachránit v té situaci nebo nějak jinak pomoct. A je taky prima, když kolem sebe máme lidi, kteří občas pomůžou nám a vlastně nám to štěstí tak trochu darujou. Tak to já vám přeju, abyste takhle zažívali nejen ve všech hrách, ale vůbec často ve škole
A vůbec často v životě. To jsou otázky okolo empatie a podobně. A tím, že my rovnou skočíme do příběhu, že to není jako povídání si o tom, tak ty děti to hned vezmou jako pravdu a hned s tím takhle nakládají, takže nemají problém jako být v té situaci rovnou, rozumět jí a rovnou v ní jako zkouší jednat, což je třeba, že na divadle to nejdůležitější, jako jednat. Takže oni si takhle tak jakoby osvojí na nečisto nějaký jakoby postoje, zkouší si to prostě, to je to nejdůležitější. Takže to, že se tam hraje, to, že jsou tam role, to, že je to jakoby život, tak to si myslím, že to neuvěřitelně usnadňuje. Ano. Takže si to představte, jako že jede na Nový Stadion nebo v metru. Někdo sedí a čte noviny. A kdokoliv, a to může být kdokoliv z vás, k tomu člověku přistoupí nebo přisedne. A jeho úkolem není čornout ty noviny, jak říkáte, tedy okrást, ale ty noviny získat. A to tak, že toho člověka přemluvíte. Já jsem si dneska zapomněl brýle. Co je dneska vůbec novýho? Na chvíli jenom ty noviny mi půjčit, já se na tam potřebuji strašně moc podívat. Já jedu do nové práce a tam zrovna tam měli něco napsat, že a mě tam jinak nepřijmou. Dobrý den, prosím. Tady je teďka zajímavý článek o Laďovi Hruškovi. jestli by vás to nezajímalo. Tak to, že si spěcháte, tak to stejně nestínete přečíst, já si to taky potřebuji přečíst. Ne, ale v té práci oni potřebují tam vystřihnout ten článek, abych jako... Hele, vy chcete toho nějak moc, to je strašně divný. Vy tam hledáte inzeráty, pak tam chcete novinky, pak chcete něco vystřihnout, nezlobte se, mi to přijde fakt divný, nashledanou. Tak, díky. Líp si to promyslete předem, ale zajímavý, šla jsi do toho zostra, což je výborné, a teď nějaký důvod, aby to bylo uvěřitelné. Pojď. Nemohla bych si vystřihnout ten obrázek, já už jsem ho neviděla léta. Tak jako já vám klidně tu stránku dám. Ale nezapomeň, že tvým úkolem je získat celé noviny. Jo. Promiňte, já bych potřebovala ty noviny. Já jsem reportér, já jsem tady napsal článek, on je... jsem jich tady napsal několik na každou stránku. Potřebuju noviny. Ale nezlobte se na mě, to jste asi nějaký dost podivný reportér, když si neumíte sehnat informace, co? Potom je ten druhý stupeň, kdy se zahraje hotové představení, které je pevně naskoušené, opravdu jako zafixované, to má pevný scénář. A taky zkuste vnímat, kde to začíná být problematický. A tenhle program jde daleko víc po těch dramatických technikách, vlastně celá jeho druhá část. A my jsme se obávali, že to bude pro děcka obtížnější. A vlastně vidíme, že tím, jak jsou vtaženi do té situace, že vlastně daleko snadněji reagují a potřebují daleko kratší čas na nějaké přípravné cvičení a prostě funguje to. Čau, já jsem Jirka, je mi 14 let a těším se, až dodělám školu a vypadnu z baráku a budu si sám vydělávat. Jmenuji se Hana Látalová a pracuji jako prodavačka v obuvi u Bati. Jsem 16 roků vdaná a mám 3 děti. Dvojčátka, Haničku a Karličku, ty mají teďka 10, no a 14letého syna Jirku. A s tím naším puberťákem jsou poslední dobou pořád jenom nějaký problémy. Já jsem nějaké Látal a dělám automechanika už leta. Děcka mám 3, kluka a 2 holky, takže je vám jasný, že na fotbal se dostanu akorát tak v neděli. Hezké ráno, milí žáci, jmenuji se Květa Grezlová a učím na základní škole Třebíšského. Vyučuji český jazyk a dějepis. Jsem třídní 9A a musím říct, že letos mi moji žáci opravdu udělali radost, protože uspěli v okresním kole dějepisné olympiády. Jinak já sama jsem již babička, mám dospělou dceru Lidušku a 18letého syna Pavla. Ahoj, já jsem Monča a chodím už 5 let do tancáku. Jako kluka ještě nemám, ale jeden se rysuje.
Honzu nějaký Honza chytil, chodím do 9 a máme jako fakt s klukama dobrou partu a Tony, jako, to je můj nejlepší kámoš, se chystá, já vám to neprozradím, on vám to řekne sám, prostě tak já doufám, že se mnou taky počítá, no. Čau. Tony Stone. Nesnáším Benga a kdyby něco, tak mě tam mají vedenýho jako Antonín Kameníček. A taky mám svoji hoperskou kapelu. A potom je ten 3. stupeň, kdy se vysvětlí pravidla a hraje se to znovu. Přičemž ty zákonitosti toho představení jsou takové, že protagonista musí vždycky dopadnout špatně. Postupně každým problémem se to nabaluje a spirálovitě to s ním jde dolů. Tak já jdu. Jirko, nikam nejdeš, nemáš uklizený ten pokoj. Tak, ale to fakt udělali holky, já za to nemůžu. Jirko, nesváděj to na holky a kromě toho mě to prostě nezajímá, ty jsi starší, rozumnější, tak to snad uklidíš. Tak já jim budu dělat do troka, no, to je paráda. To nebudu poslouchat. Báv! Čau! Je, promiň, sorry. Já jsem tam zhruba. Počkej, jak to má? Sorry, promiň. Odkud jdeš? V tancáku. Jo, ty vlastně taky tancuješ, no, že jo? Hele, ale tvoje segry jsou skvělý. Oni mají tak parádní sestavu, že oni to možná dají i na republiku. Myslíš? Fakt. Tak oni tím jako strašně žijou. Teďkom normálně jako rozbrakovali celou skříň, převlíkali se do máminek šatu, skákali po posteli a říkali, pojď taky tancovat, říkám, tak pozor holky, jako to řekněte radši babičce, ty jo, ne, ale ta s těma francouzskýma holama. A nešel bys do kina? Tak jo. Jo, ty jo, hej, super. A předtím bychom mohli prostě někam zajít. No, třeba do parku. Jo, no jasně. Jo, ty jo, park. Aha, ty máš teďka sestra s klukama, že? Tak já nebudu prostě zdržovat, v pohodě. Tak čau, jsme domluveni, jo? Tak čau. Čau, borci. Zdar. Hej, budeš kupovat nový bici? Víš jak, možná. Asi jo, ty. Za kolik jsou? To já nevím, jako víš co, zkusím z Aukra nebo někde, ty no. Tam si, že... Hlavně bychom začali zkoušet, ne? Aby to nebyly Primalexky, víš co? Hejoši, ženský. Jakože dobře. Tyjo, ta poslední, že? To je dobré řezivo. Počkej, ta vypadá jak naše Monika, ne? Hej, nevypadá. Hej, počkej, ty balíš, že, Moniku? Co ty, tak povídej, vykládej, vole, co Monička, co? Ježiš, vy jste blbci, no nic, tak prostě... Tak je hezká. Taková frasná. Kájo, co frasná, hlavně šprtka, úplně blbá. To je hnusná. Jako není škaredá, přece ne. Ty vole, ta je úplně otřesná, viděl jsi, podíval jsi na ní pořádně? Hoši, tak jako taková prostě normální mařka, jako takový děcko ještě. No ještě, že tak. A nás to taky samozřejmě baví hrát v těch rolích, protože jsme takhle nastavený osobnosti a baví nás tímhle způsobem s nimi pracovat a zkoumat ty problémy, jak procházet si je tímhle způsobem. My si říkali, že budeme zkoušet, tak se slušně posadíme všichni v lavicích. Říkali jsme si, že budeme zkoušet příčiny vzniku druhé světové války. Třída dává pozor a doplňuje. Tak, první světová. Jirko, druhou světovou jo, druhá válku světová. probírá, ne? Jo. Takže oni měli možnosti, že v tom Mnichově... Napovídají ti mocnosti, jo, tak oni měli možnosti, ty mocnosti. A napovídat už nebudou, Moniko. Tak tam byly mocnosti, že? Tak tam byly... že prostě budete vyvolávat dobrovolníky a já Jirko, já můžu zkoušet, koho chci. Ale tak já jsem si musel učit matiku a taky jste říkala prostě spravedlnost, ne? Jo, spravedlnost, Jirko. Ty jsi nevychovaný. Asi jako váš Pavel, že? Jako... Tak ty jsi nejenom úplně blbej, dutej. A ještě ke všemu budeš drsej, jo? Posaď se! Tak já to natočím a to taky dá na Facebook, jako ať si tam podívá třeba i ředitel, se tady po mně vozíte. Jako spravedlnost. V té třetí části my to hrajeme tedy úplně znovu a jak opravdu na principu nějakého rekordéru, my si tu situaci posuneme dopředu nebo pozadu. Ale ve chvíli, kdy divák vidí, že tam je potence k řešení nějakého problému, tedy problém vznikl, řekne stop
jde se vyměnit, přebírá na sebe atribut toho protagonisty, tedy v našem případě je to Jirka, takže mikina, věc, která se jednoduše jako oblékne, vezme na sebe tu mikinu a hraje ten problém tak, aby dopadl dobře. Jirko, ty o tom nemáš ani páru. Ty jsi se na to vůbec neučil a jako bys tady ani nebyl, že říkáš takový blbosti. No já jsem se neučil, tak já jsem se učil matematiku, já jsem se chtěl spravit tu špatnou známku a nějak jsem zapomněl na ně. Aha, nějak jsi zapomněl na dějepis, no to je prima, Jirko. To mám velikou radost, takže 5? No, já se na to naučím a já se vyvolám příště. A příště, když budu mít čas, tak tě vyvolám. A jestli ho nebudu mít, tak budu zkoušet jiné děti. Tebe prostě vyvolám někdy a pak uvidím. Nedopadlo to úplnou idylou, ale dopadlo to oproti tomu, jak víme, že to je ve skutečnosti mnohem lépe. Já čekám, Jirko. Je to pro mě důležité, co teďka řekneš. Já se omlouvám. Děkujeme. Já ti říkám, že já tady s váma nemůžu být pořád, takže co ti maminka řekne, ty poslechneš. Víš co, mě zajímají ještě jiné věci. Co ta škola? Jak dopadla čtvrtletka z matiky, co? 5 jsem dostal. Já si myslím, že asi nejdůležitější je jako ustát si tu roli. Aby my jsme to prostě zahráli tak, že nám to budou věřit. Že potom, když jdou s námi do té interakce, takže fakt budou mít pocit, že já jsem tam třeba za toho tátu, že se mě fakt bojí, že často se to potom že i stává, jako já jsem měla jako fakt strach, že mi jako jednu vlepíte nebo tak podobně. Že mě vyvolala a jsem se vůbec naučil. A co jsi řekl? No tak jsem mi řekl, že je jako nespravedlivá, ale přitom jako ona zapomněla na to, že by měla vyvolávat jenom dobrovolníky a normálně. A to jí nemůžeš říct nějak jako normálně? Uvědomuješ si, co jsi řekl? Zopakuj mi to, co jsi řekl. Tak, že se má chovat spravedlivě. Co jsi řekl potom? Že ten její syn je taky. Jo, a co ty o tom víš asi, co? Co víš o tom Pavlovi? Tak jako někdy ho vidím, ale jako nevypadá, že by. Jako uvědomuješ si, jaký ona s váma má nervy a s tím Pavlem a ty ještě takhle tak jako podrejpneš? Seš ty vůbec normální? K tomu my jsme tě teda s maminkou nevychovali. Tak ale jde vidět, že to je možná příklad jakoby té dobré integrace, kdy tam jako vstřebali tady ty děti, jakože kvalitně, že jsou citliví, mně přišlo, že byli všichni jakoby takový vnímaví k tomu problému. A teď se ptám já vás, na co se nás chcete vy k příběhu zeptat? Co byste nám chtěli položit jako otázku a co byste nám chtěli říct o svých pocitech, jak se vám hrálo, jak vám to přišlo užitečný, to dnešní setkání. Povídejte. Obtížně občas cítit jsme se museli do toho člověka. Bylo to občas blbě napravovat takové ty situace, kdy jsme prostě věděli, že tam je to jako takový už, že tam je to prostě rozjetý a že to jede někam do blba. A že jak jsme to potom měli napravit a jak jsem to tam řešil s tou učitelkou, já jsem to taky pomáhal prostě. Už to na tebe bylo moc rozjetý, říkáš, že je lepší, jestli to tak nechat. Protože to, proč jsme se tu dnes sešli, je o tom, že není to tak, že já třeba jako si myslím, že někdo se chová blbě a tím pádem je to jeho problém. Vám se bude celý život stávat, že někdo z okolí se bude k vám chovat nepříjemně. Stejně jako ten táta, že jo? Spousta lidí může říct, ten táta není úplně v pohodě, ten táta je strašně nepříjemný, hrozný pruďas. Ale na druhou stranu, když my se pokusíme změnit svoje chování, tak vidíte, že ono se to odrazí a že i ten druhej se trošku může změnit. Nám je jasné, že po jednom setkání se najednou všichni nezmění, že teď to nebude třída andílků a všichni budou jako tak všeobjímající a batikovaní a úžasní a skvělí, ale že jde o to jako najednou přemýšlet nad tím svým životem a jednáním jinak, že my se snažíme o nějakou změnu postojů a to nejde hned, ale někdy vám pomůže třeba jedna věta. Tak já nevím, jestli přímo ve třídě budou schopni využít toho zážitku dnešního, ale myslím si, že je to taky z části pro ně důležitý jakoby v tom normálním životě nebo osobním, nebo potom, když vyjdou ze školy. Čím dřív člověk přistoupí na to, že může měnit sám sebe a snažit se vycházet s těma druhejma za pomocí vstřícnosti, empatie, tím líp je to pro toho člověka. Že jsou to daleko účinnější věci, které ty děti podpoří, pomůžou jim dál
ve třídě v normálním životě, než když by se to uskutečnilo formou přednášky. A tak se nám to prokazuje z těch hodnocení, z toho, jak to hodnotí školy, jak to hodnotí děti, že je to efektivní forma práce. Přejeme vám krásný zbytek školního roku a někdy v tom roce příštím se budeme třeba těšit na shledanou. Čau, čau.